Prudké zatáčce přímo před vás přichází třetí ze zkušených armádních výsadkářů. A také poslední výsadkář dosedl na zem přesně do prostoru, kde 2016 prohlásil za zahájený. Bylo používáno schéma takzvaná Europa Gelb, neboli Evropská žlut, a na nich maskované siluety z toho důvodu, že spojenecké letectvo již plně ovládlo bojíšvary Hackl. Toto je rekonstrukce stroje kategorie D/22, kde znamená patráže 75 mm, stejně jako střední tanky Panther. No a nám se blíží v dálce 75 mm, stejně jako střední tanky Panther. Tanku Tigre bylo za druhé světové války vyrobeno asi 6000. To asi my se máme projde. Vybavený benzínovým motorem Maybach. Ty tanky měly spotřebu 1100 litrů benzínu na 100 km. Truck, šestiválcový, vodou chlazený benzínový motor, vyzbrojený 16. obrněné divize, která přijela 7. května ráno 45 do města na demarkační linii. Do Rokycán mohli testovat a vyvíjet společně protitankové kanóny ráže 45 mm. Za těmito stroji jede obrněný automobil GAZ BA64, který byl vybaven velkorážným kulometem ráže 12.7 a používali ho průzkumné jednotky Rudé armády. Tanky T-34 byly nejlepší střední tank druhé světové války. Díky svému šikmému pancíři a pohonu kol systému Christy používali 12-válcové 40-litrové naftové motory s výkonem 500 koní. Měly 5 rychlostí. To znamená verze tato, která se zde předvádí, s kanonem ráže 75 mm. Jinak vidíte, že ve věžích tanků vezeme i práčata. Práčata byly, jak v sovětském provedení se jim říkalo, synové pluku. Vzpomínáte si na slavný film Práče, který byl o chlapci, který se připojil československým jednotkám na Dukle. Takže to jsou tanky T-34, které jsou plně funkční a musíme si uvědomit, že jsou jejich stáří je řádově kolem 75 let. To znamená, na bojištích druhé světové války v armádě
Československé armádě České republiky a dnes v rukou renovátorů a činovníků muzea na demarkační linii. Sanitním vyráběly se a dodnes jsou u sběratelů i v provedení topo, v provedení spojovacím. Jsou to automobily, které mají stejný podvozek jako slavný UAS 4 plus redukce a přední náhon. Unikát, který je jediným kusem u nás, tak je automobil ZIS 151. To ZIS znamená Zavod imení Stalina. Po odhalení kultu osobnosti Stalina byl centrální dohušťování pneumatik. Pro vás, kdo jste nebyli na vojně, je to systém, kdy řidič za jízdy z kabiny může vypustit vzduch z pneumatik tak, aby se snížil až na tlak půl atmosféry, tím se zvýšila přilnavost v terénu a za jízdy, aniž by vystoupil. Kardanovým řídelem, který prochází celou plochou návěsu. Zprava se služuje armádě. Nejenom díky podvozku a portálovým napravám, ale především vzduchem vrazeném 12 válci Tatra. Tatře se ještě dneska několikrát vrátíme. Není připravený průjíždí kubitela. Je to jeden ze dvou plukovník. Další pragovka je pragovka, která má na pancéřovou karoserii, je zamontovaná protiletadlový můj hlavní kanon ráže 30 mm, který znám jako mobilní dorodce, takový daleko zvědější šmanky. Další unikátní nástavbou Prahy V3S je tento letištní světlomet, který je pod tou plachtou, má prodloužené šasy, a v rámu toho materiálu vojska, v tomto případě taženého protitankového kanonu ráže 85 mm, který podvozek je BRDM, který má 8-válcový motor gaz, benzínový motor gaz, a na výstupné rampě má baterii 6 naváděných protitankových raket Baliutka. Tento stroj přijíždí na pahorek a za ním přijíždí opět BRDM v provedení chemický průzkumník, proto má vzadu vymezili zamořený prostor, kam už se nemůže. Další velká legenda, opět samozřejmě Tatra, podvozek je tatrovácký, je to OT-64. Dalším strojem je tehdy sovětský T-50 a polovičku stroj zakoupila v Maďarsku a dovezla ho tak, aby mohl sloužit ve sbírkách našeho muzea a aby jsme ho mohli předvádět zde na Bahnech. Je to zajímavé. Tanky T-55 vycházely z svých předchůdců tanku T-54. Motor
40 litrů diesel, 12 válec, výkon 600 koní. Jinak tento tank si zahrál ve spoustě filmů, včetně Zivočelé země, Rebelové a další. Je to tank, který je používán právě pro... že má po stranách ty ochranné gumové zástěry, má přídavné pancéřování na věži, má meteověž, která stanovuje a koordinuje přes počítač přesnost palby, má laserový dálkoměr, který se nazývá kladivo, a proto celý tento tank mezi vojáky má přes ní kladivo. Armády České republiky, a při těch nácvicích byl ten tank už tak znečištěn, že místy už není poznat, že má zeleno-hnědo okrovou kamufláž. Má tu okrovou kamufláž skoro všude, ale to není kamufláž, to je bahno. Další z Mimořádné léčebné zátky pro provádění ženy z prací. Jedná se především o tažná lana, která jsou určená k vytahování zapadlé techniky, nafukovací člun, motorová pila. Rok 1938, druhý ČZR 120 Trilinovci. Na jejich potlačení pracovali automobily Tatra vzor 1930, tyto Tatrovky a asistenci jako živá síla přepravování technické hlídky na automobilu. Máme tady komerciál, který sloužil jako policejní autokar pro tyto jednotky. Prostě se ukázalo utkání mezi letcům, kteří provádí nálety. Vidíte i slavný trojplošník. Jak to? Jo, tak jo.
vidíte, snažili soupeři navzájem se střelit. Dokonce teď se podařilo zasáhnout i stíhačku, která byla připravená na letištní ploše ke startu. S přibližně 30 norskými firmami z obranného průmyslu. Náš prověřený model průmyslové spolupráce byl úspěšně použit již v 6 exportních programech vozidel CV90 a zahrnuje sofistikovanou výrobu stejně takové firmami z obranného průmyslu. Náš prověřený model průmyslové spolupráce byl úspěšně použit již v 6 exportních programech vozidel CV90 a zahrnuje sofistikovanou výrobu stejně tak jako vývoj a dlouhodobou spolupráci pro budoucí programy. Norský program dodávek CV90 se stává se slučným. Vozidlo může rovněž integrovat bezpilotní prostředky sloužící k podpoře osádky. Příkladem může být miniaturní bezpilotní prostředek vyráběný norskou firmou Proxy Dynamics. Může být airstrike až 25 minut a odesílat informace o sádce vozidla. České republiky. Jo. Možná 4, tam ještě vypadá, že další čtvrtá. Když ne, to bylo 7. Dal jsou 3. Pojedný hořitý posadí PVP. Má. Mám lipáme. Thank you.
Kristýho. To máš jako a zabudoval na toho 12-osový 40-litrový. A z Leningradu jel 1200 km na ose zimně do Moskvy, kde přijel na Hrubé náměstí a tank předvedl a za několik dní zemřel na těžký zápal plic. Takže Koškin předvedl, že jeho konstrukce je životaschopná, ale stálo ho to tu cenu nejvyšší, to znamená život. Tanky T-34 v roce 1941 velice překvapily německé útočící jednotky, protože Abwehr naprosto selhal a německý generální štáb a velitelství pozemních sil vůbec neměl tušení, že v Sovětském svazu jsou tanky T-34 a KV-1. Na ně měli jedinou zbraň, to byl 37mm protitankový kanon vzor 36, který byl obdoban sovětského nebo ruského kanonu ráže 45 a Němci kanonu říkali, že to je pamatné, protože